Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je politolog Josef Skála. Pepo, přeju ti dobrý večer a doufám, že se ti bude naše povídání líbit, jako vždycky si s tebou rád popovídám. Já přeju taky hezký večer tobě, všem věrným posluchačům, možná i nějakým novým, a jsem taky přesvědčen, že náš rozhovor bude příjemný a bude k věci, ale koho naštve, ale naštve ty, které naštvat mám. Přesně tak. V první řadě, co říkáš, také to řeknu. Máme kamaráda, ty jsi ho taky už jednou viděl na srazu ve Velké dobré, Pepu Žižku z Českých Budějovic, lékař, který mi dneska volal a říká, jestli pak se s panem Skálou taky budete bavit o té Honzíkově cestě. Nádherný bonmot. To se přirozeně vynechat nedá, to bych byl zbabělec. Takže se do toho hned dáme. Tak co říkáš o té Honzíkově cestě a o všem, co se okolo toho děje, pak se k tomu ještě rozebereme společně. Já začnu od konce, Vladimíre. Já začínám nabývat dojmu, že někdo nás chce jako jakýkoliv subjekt v jakékoliv poloze na politické mapě světa prostě vygumovat. Že nám ukládá o poslední zbytky suverenity způsobem, který je urážlivý, ponižující, proti kterému se každý soudně uvažující člověk musí bouřit. A ty naše politické garnitury prostě do té hry lezou, soutěží v tom, kdo tam jaksi bude větší kandrdas. A je to neuvěřitelně smutný příběh. Jakoby opravdu cílem bylo zbavit nás subjektivity. Ono jako je výročí, že jo, 5. květen, 9. květen, tehdy končila také doba, kdy jsme vlastně žádnou subjektivitu neměli, kdy jsme byli pod nějakou ochranou říše, jak tehdy říkali. Já to nechci mechanicky srovnávat, to ani náhodou, ale tak základní červená linie jakoby se měla opakovat. Jakoby Praha nebo Česká republika měla být už jenom jakousi ozvěnou čehosi ze zahraničí, tušíme kam, kde tam hvíznou, my okamžitě naběhneme, uděláme to, pak se strapňujeme tím, já říkám mé a tím nemyslím tebe a sebe a miliony dalších spoluobčanů, tím myslím ty panáky, prostě ty papaláše, kteří vystupují naším jménem. Je to neuvěřitelné smutno a když jsem si vzal slovo, víš, já jsem byl vždycky hrdý na to, že když kolem nás ve 30. letech vítězil v jedné další zemi Hnědý mor, my jsme zůstali ostrůvkem demokracie. Ano. Já jsem byl hrdý na to, že Hitler pozbíral ozbrojené složky všade možně, ale od nás si to netroufl. Od nás nebyla ani žádná jednotka SS a nic na ten způsob. My jsme prostě byli porobený protektorát, který žel musel vyrábět na Wehrmacht a tak dále, ale jinak Hitler věděl, že v nás nemá žádnou oporu někde pro nějaké válčení. Já jsem byl vždycky hrdý a budu vždycky hrdý na to, že naši letci v Anglii, v bitvě o Anglii, byli nejúspěšnějším, řekl bych, etnikem v tom vzduchu. To se počítalo z koeficientu 3 ukazatelů, počet bojových vzletů, počet sestřelých nepřátel a počet vlastních ztrát. Byl jsem neobyčejně hrdý vždycky na to, že jsme měli první jednotku na východě, které velel legendární generál, tehdy ještě ne generál, Ludvík Svoboda. A na tohle všechno jsem byl. Byl jsem hrdý na to, že když válka skončila, tak sovětská armáda od nás, podobně jako americká, prostě mohla odejít do listopadu 45, protože se vědělo, že tady je seriózní režim, který nebude vyvádět nějaké vylomeniny proti zemi, která nás osvobodila za cenu tak neuvěřitelných obětí a ztrát. A to všechno dneska má být rozdupáno, poničeno. Já neznám jediný český národní zájem, kterému by to mohlo pomoci. Naopak, úplně všem to bude jenom a jenom strašlivě škodit. A my jsme dneska na seznamu zemí nepřátelských vůči Ruské federaci. Ano, 1 z 10. To je, já si myslím, že kdyby žil Edvard Beneš, Jan Masaryk, Bohumil Laušman, abych nejmenoval svoje stranické předchůdce, tak by rozmázli lidi, kteří tohle dopustili, jako hada.
a hnali by je uličkou hanby za to, že se nechají tlačit do tak neuvěřitelně nedůstojných scenérií, prostě, které nás schazují před světem, schazují nás před přáteli, mohou nám ublížit na několik generací prostě dopředu. A je mi z toho neuvěřitelně smutno. A z čeho je mi veselo, ale z čeho mám radost, že naštěstí na české scéně politické, intelektuální, mediální se znovu potvrdilo, že je několik desítek lidí, kteří se neohnou, kteří budou prostě věci nazývat pravým jménem a nedopustí, aby ta šílená demagogie měla úplný monopol. Ono má téměř, protože má většinu těch klíčových médií v rukou, ale přeci jenom náš hlas někde je slyšet, lidé to vědí a já jsem hluboce přesvědčen, že to jsme my, kdo mluví jménem mlčící většiny. Když si říká, kdo z toho má prospěch, když jsme začali odvolávat maximální počet vyslanců nebo vyslaneckých nebo diplomatických pracovníků, protože se nejednalo o vyslance, jednalo se i o zaměstnance a o diplomatické zaměstnance, tak se čekalo, že se zruší dokonce celé naše vyslanectví a ejhle, kdo se okamžitě přihlásil, že tedy budou přes svou diplomatickou misi v Moskvě vyřizovat naše záležitosti. Okamžitě se přihlásilo Německo. No. To o něčem svědčí, oba víme o čem, to je bohužel signál. A je to zvláštní, že ono to má teda několik aspektů. Z jedné strany každý pochopí tu vazbu na minulost a zároveň, ale to Německo se chová. Německo, které bylo v šílené válce, vyhlazovací válce proti Sovětskému svazu, a přišlo tam také k milionům obětí lidských a pak bylo pochopitelně okupovanou zemí a tak dále, tak se k vítězi velké vlastenecké války chová nepoměrně korektněji a férověji než to, co si říká elity na české politické scéně. To je i toto srovnání o něčem vypovídá. Já bych chtěl jenom připomenout, Josefe, že ty jsi hovořil o tom, že my jsme jako protektorát museli vyrábět, bohužel, pro německý Wehrmacht. Ale my jsme nebyli ty sluníčkáři, ti lidé, kteří teď by se nejradši, aby jsme skončili jako republika, tak oni nám to hrozně vyčítají, že jsme kolaborovali všichni. A oni přitom nevědí, protože většinou jsou to lidé neznalí, nevzdělaní, nevědí, že pro toho Hitlera, pro toho Německo tadyhle v té výrobě pracovala celá porobená Evropa. Pro koho pracovali francouzské železárny? Pro koho pracovali Citroën výrobnu aut? Pro koho pracovali holandské výroby? Já tady mám známého, který má historická vojenská vozidla, a tam má jedno z těch vozidel, myslím, že to je holandský, které je v insigniemi německého Wehrmachtu z druhé války, protože pro něj pracovali veškerou výrobu, takže ti, co nás dehonestují tím, že my jsme kolaborovali, že jsme pracovali, chodili do práce a pracovali jsme pro říši, teď to dělala celá Evropa porobená. Tím obdivuhodnější je výkon sovětské armády a sovětské země, protože je pravda, že dostávali i zejména až teda od konce roku 42 a od roku 43 víc na bázi Lendlízu i pomoc ze Spojených států, kterou samozřejmě museli pak zaplatit. Ano, ale ona zdaleka nevykrývala většinu toho, co konzumovala ta strašlivá válka. A Sovětský svaz dokázal přečíslit nejenom nacistické Německo, ale všechny ostatní země, včetně protektorátu, jak správně říkáš, téměř celou kontinentální Evropu, která na něj pracovala. A dokonce i neutrální země si přimázly typu Švédska ve velkém, že jo? Ano. Tak dokázal Sovětský svaz přečíslit agresora, což zase nebyl zdaleka jenom Wehrmacht, byly to armády dalších prostě zemí fašistické osy, i v produkci klíčových zbrojních systémů, v tanků, děl, letadel a tak dále. Prostě obdivuhodný výkon. Ale k druhé straně téhož, o čem hovoříš, my jsme, to se málo ví, a připomeňme to dneska, my jsme země, která už tehdy měla nejhustší železniční síť.
velmi hustou silniční síť. Zalesnění naší země není takové, že by se mohli lidé skrývat někde v lesích jako v Bělorusku, kam ten Wehrmacht se dostal jen velmi obtížně v nějakých hlubokých lesních masivech. Tady se odboj dal dělat jedině tak, že přes den člověk chodil do práce a v noci se účastnil odboje s obrovským rizikem a jaksi úder nacistického represivního aparátu byl velice operativní díky té rozvětvené, díky jaksi struktuře území, jeho velikosti a hustotě železniční i silniční sítě. A málo také se ví, že u nás byla největší koncentrace nacistického represivního aparátu na člověka, nebo na to jedno na 100 000 obyvatel a na čtvereční kilometr. To dneska nikdo prostě nepřipomene. A v těchto podmínkách rozvíjet odboj bylo teda mimořádné hrdinství. A on tu existoval, ne že ne? Ano, existoval tady celou tu dobu války. Samozřejmě dneska je v modě vzpomínat jenom na ty odbojáře, kteří se hodí a na ty odbojáře, kteří se nehodí, se zapomíná. Já se snažím být spravedlivý a proto říkám, že je fakt a historická fakta to dokládají, každý si to může najít, že největší a nejzapřísáhlejší odpůrci nacistického Německa okupační moci byli především a nejvíc nejpočetnější byli především komunisté. Bohu, je to tak. Někdo řekne bohužel, někdo bohudík, ale to je fakt, neoddiskutovatelný historický fakt. Nesporně, Vladimíre, pro moje stranické předchůdce, když to tak řeknu, to byla svatá věc. Oni se proti Hitlerovi stavěli od samého počátku a když vstoupil Wehrmacht na území, které předělal na takzvaný protektorát, tak v akci Gitter bylo první den, první dva dny zatčeno několik tisíc komunistů. Ano. Jenom proto, že prostě mě převzali od policie a mocenských jiných složek druhé republiky úplné seznamy jaksi z členů komunistické strany, tak po nich šli okamžitě a zavírali je a tak dále. Účastnili se i další, ty to říkáš správně. Já se tady můžu pochlubit třeba takovým detailem, není to žádný heroický výkon. Za socialismu někteří to ohybali raději prostě opačným směrem. Já si vzpomínám, jak jsem se jednou utkal s člověkem, který měl v redakci jisté keci proti tomu, že vyzvedávat budeme v protifašistickém odboji zásluhy nejen komunistů, ale samozřejmě i důstojnického odboje, a také sokolů. Ten člověk se mnou hádal, že to není pravda, já říkám, nebuď trapnej. Sokolové byli velmi významnou součástí protifašistického odboje a nevím, co chceš vyhrát tím, že to budeš zatloukat. Naopak, prostě to je třeba popravdě říci. Protože lidi měli paměť. Samozřejmě. A ty lidé si to prostě nezasloužili. Já nebych byl potomkem některého z sokolů, který se houževnatě a srdnatě zapojil do protifašistického odboje. Mě by taky uráželo, že to někdo chce zatloukat. Pro boha živýho, ty lidé si nezasloužili takové zacházení. Dneska je to mnohem horší, ještě dneska se zatlouká nepoměrně víc. Je to tak, a já jenom, když už jsme se teda vrátili v té reminiscenci, tak v těch prvních dvou, třech dnech bylo zatčeno samozřejmě spousta komunistů, sociálních demokratů, ale bylo zatčeno právě po těch seznamech, které jim museli odevzdat četnické policejní stanice a vůbec orgány, tak bylo zatčeno skoro celé vedení právě sokolů. Ano, ano. Je to tak, Vladimíre. No ale bychom se asi chtěli bavit spíš o cestě hloupého Honzy, respektive necestě hloupého Honzy východním směrem. Já nevím, kdo ještě koho za co zažaluje, ale to asi bude tím zajímavější, co z toho vypadne. Já, když dovolíš dvě poznámky, poznámka číslo jedna. Já nevím, v které zemi je mluvčím tajné služby, o níž navíc i hlava státu se vyjadřuje tak velmi nelichotivě, premiér a první vicepremiér. Civilizované země mají tajné služby svoje mluvčí tiskové, pokud jim jsou dobře placeni i v České republice. A když kdo si přijde
s tím, že někde nějaký Janek Kroupa, že snad by něco někde v pondělí zveřejnil a tak dále. Já jsem to teďka nepochopil, proč musí v sobotu kvůli tomu na televizní obrazovku premiér a první vicepremiér, aby tlumočili verzi jedné z tajných služeb, o níž se pak řekne, že je to tak tajné, že to vlastně nikdo nikdy nesmí říct nahlas, já nevím, koho bychom tím jako ohrozili. A asi tušíme, jak to je ve skutečnosti. To za prvé. A za druhé, já jsem to říkal v televizi hned to první pondělí, mě tam vzali výjimečně. Když někdo přijde s podobnou verzí, tak má dvě možnosti. Buď to řeší diplomatickou cestou. Připusťme, že se dopracoval k nějakému podezření, že tu nějací agenti cizí vojenské rozvědky, co si jako dělali, tak se spojí se zemí, která velí těm stojníkům a nějak si vyjasňují napřed v diplomatickém důvěrném režimu, co z toho může být pravda nebo ne, a podle toho se rozhodnou, jak budou postupovat dál. A nebo když s tím jdou jaksi na veřejnost, no tak musí unést důkazní břemeno u soudu. A já jsem, všimni si, že nikdy žádná z těch kauz dosavadních nikdy u soudu neskončila. Ne. A já se odmívám, že jednou nastane doba, kdy dokonce orgány příslušné, mocenské, budou klást otázku, jak je možné, že policie, že státní zastupitelství a tak dále neřešili před soudem kauzy, kvůli nímž byly jaksi ničeny diplomatické, ne diplomatické, ale obchodní a další vztahy se zemí, která nás osvobodila z nacistické genocidy. Jo? Například tu šílenou verzi o Ricinu, který měl přivážet takový hodný kluk, co tady vedl, mladý hodný kluk, co tady vedl ruské kulturní středisko. Takže nějaké lahvy v diplomatickém kufru. No, idiotizmy, opravdu zralé na okamžitou hospitalizaci na psychiatrické léčebně, tam za mřížima, kde se nedá utíct. Jo? A pochopitelně nikdy to nikdo k soudu nedal. A já si myslím, že česká veřejnost racionální musí trvat na tom, aby to tentokrát šlo před soud, aby ti, kdo kvůli tomu ruinují naše prostě ekonomické perspektivy východním směrem a tak dále, museli se ten soud předstoupit, museli tam předložit svoje, to, čemu říkají důkazy, tam nechce rozhodne, tam bude mít i druhá strana příležitost se k tomu vyjádřit. Já se hrozně rád k tomu soudu půjdu podívat. A není možné, aby státní zastupitelství házelo mrtvého brouka. To potom neplní svoji, ať už je to tak, nebo tak. Já si myslím, že na to musíme trvat. A popravdě řečeno, to bude jeden z bodů petice, kterou my chceme vyhlásit v neděli 9. května na demonstraci na Václavském náměstí ve 4 hodin odpoledne. Tentokrát trvat na tom, že se to musí dostat před soud. Před soudem tlachat úplné blbosti není možné. Tak já jenom k tomu, nejdřív k tomu devátému, ano, 9. na výročí osvobození Československa od německé okupace, nacistické, německé, tak od 16 hodin u koně bude demonstrace s názvem Fašismus se vrací, zastavme ho. Mezi vystoupivšími bude historička Marie Neudorflová, bude tam europoslanec Ivan David, bude tam politolog a dnešní náš host Josef Skála, samozřejmě bude tam spisovatelka Lenka Procházková, poslanec Jaroslav Foldina a další tam budou ještě. Moderovat bude Eva Nováková z iniciativy Nezákladnám. A já jenom u těch hlavních řečníků musím říci, že kromě historičky Marie Neudorflové, všichni ostatní jsou pravidelnými hosty Svobodného rádia. A na rozdíl, a teď to je spíš otázka na tebe, co tomu říkáš, na rozdíl od všelijakých pofiderních demonstrací lidí, kteří protestují proti rouškám a nepodstatným věcem, tak a vystupují tam různé individua, které se kterými by slušný člověk ani pomalu nešel na kafe, tak tady jsou lidé,
kteří jsou vlastenci do morku kostí, jsou natolik inteligentní a natolik vzdělaní a natolik fundovaní, že ta demonstrace bude věcná a nebudou tam vykřikovány vyložené lži nebo nesmysly. A takhle já si představuju správnou demonstraci, když tam vystupují lidé, kteří vědí, co chtějí říci, znají všechno a umí to říci a stojí si za svým slovem. Takže, Pepo, myslíš si, že tato demonstrace má mnohem větší smysl než nějaké ty demonstrace proti rouškám? Nesporně, tak demonstrace proti rouškám jsou výlevem jakýchsi povrchních emocí. Podle mého soudu je provokují do jisté míry lidé, kterým velmi záleží na tom, aby to trval nějaký výjimečný nebo nouzový stav co nejdéle, aby mohli pod jeho pláštíkem rozvíjet svoje miliardové kšefty a tak dále. A poloukají hlupáky a polohlupáky k tomu, aby dělali randál po ulicích na témata, která nejsou prostě směrodatná ani náhodou. Já k tomu, Vladimíre, jestli dovolíš, k té demonstraci ještě v neděli. My jsme záměrně se zaměřili na to, že fašismus zvedá znovu hlavu. A jsem rád, že jsi nás tak hezky ohodnotil. Já jsem také rád, že to budou lidé velmi jaksi střízliví, erudovaní a tak dále, protože tady hrozí jedno nebezpečí, že se s pojmem fašismus bude operovat způsobem inflačním do jisté míry a tím se znevěrohodní velmi zásadní téma. A na to my si musíme dát pozor. Fašismus skutečně zvedá hlavu a je třeba to nazývat pravým jménem tam, kde se tak opravdu děje. A dát si pozor na to, abychom jak si fašismem nenazývali věci, které fašismem ještě nejsou nebo možná nikdy nebudou. A to si myslím, že bude červená nit toho našeho vystupování. A já upozorním ale z druhé strany na nebezpečí, kdy se leckdo jaksi ostýchá hledat fašismus tam, kde on ten fašismus už opravdu raší. Vezměme si bezprostřední podnět toho, proč v sobotu 17.4. z ničeho nic dorazil premiér a první vicepremiér, dorazili na televizní, před televizní kamery a velmi zbrklým způsobem, všichni to viděli, nás uvedli do situace, v které se to teďko všechno topí. Česká veřejnost to z mainstreamu vůbec neví dodnes. Několik hodin předtím byly zveřejněny záběry skryté kamery z moskevského nějakého restaurantu, kde dva agenti CIA připravovali brutální, krvavý státní převrat v Minsku. Jehož součástí mělo být fyzická likvidace Alexandra Lukašenka a několika dalších vedoucích představitelů. A jeho rodiny. A jeho rodiny, správně. A takový teror vůči i normálním lidem, jakože vypnou někde elektrárny a nepůjde proud a spoustu věcí tohoto typu. Prolhanost dnešních politických a mediálních vládců je skutečně do nebe volající. Dodnes, já jsem teda nezaznamenal, v žádném mainstreamovém zdroji jaksi věcnou informaci na toto téma. To je přitom mimořádně závažné sdělení, že někdo chtěl provést krvavý státní převrat v Minsku a bylo mu v tom zabráněno stále včas. A položme si otázku, když někdo neváhá inscenovat podobné kousky, do jisté míry reprízu toho, co se odehrálo na Majdanu a kolem Majdanu před 7 lety v Kyjevě, tak to je demokracie, nebo to je... Jaký vztah to má k pojmu fašismus? Krvavý státní převrat, který má zavraždit prezidenta a jeho rodinu, to přeci zavání fašismem, a ne, že ne. Stejně jako je bezprostředním projevem tolerance vůči fašismu to, že Kyjevem se prochází skupina lidí, kteří glorifikují SS-áckou divizi, která se v ukrajinštině jmenovala, tuším, Galičina. A Němci říkali Galicien. Ano, ano. Jo?
která byla pozbírána z ukrajinských prostě nacionalistů za druhé světové války. No a my furt chceme někoho trestat nějakými sankcemi. I izraelské ministerstvo zahraničních věcí vydalo tvrdý protest Kyjevu, že jak může dovolit takové zhovadilosti. Praha má nového ministra zahraničí, ten chce rozdupat vztahy s Ruskem, ale promenáda těch, kdo se zahleděli do SS-ácké divize Galicien, mu ku podivu nevadí. To je v pořádku. To je v naprostém pořádku. Čili tady, když to mám shrnout, víš, mně to přijde, že v roce 1938 nám byl nadiktován Mnichov, který nás zbavil suverenity totálně už, pač druhá republika to byl jenom jakýsi odlesk suverenity, ale byl pod jaksi hlavněmi Wehrmachtu na hranicích. Dneska mi to přijde, že někdo chce provést jakousi reprízu Mnichova vlastnoručně, že si ho jako na sebe uvalíme sami. Jo, že prostě se staneme tím předmostím nějakého Drangnachosten dobrovolně takzvaně, tím, že rozeštveme úplně naše vztahy s Ruskou federací a tak dále a dáme jaksi zelenou a dáme alibi tomu tažení na Chosten. To je mimořádně nebezpečná tendence a vracím se k tomu, co jsem říkal v úvodu. Ona by nás zbavila už jaksi státní suverenity, státní subjektivity do značné míry sama, aniž by na nás museli mířit jakési zahraniční zbraně. Je to děsivé zjištění, ale k tomu to podle mého soudu směřuje a pokud se tomu nepostavíme, tak to bude výsledkem celého toho tažení, které mělo už řadu fází a to poslední je obzvlášť skandální a nebezpečná. Kde se ještě dostanu, ale teďka bych se jenom chtěl připomenout, co říkáš na rozdílnou práci našich tajných služeb a ruských tajných služeb, zatímco ti naši utajují všechno a neřeknou ani důvody, které by mohly obstát u soudu, tak ruská strana ty spiklence, v podstatě ty agenty, kteří měli udělat ten státní převrat krvavý, jak jsi správně řekl, tak oni je sledovali, vypátrali, sledovali, nahrávali tajně rozhovory, nahrávali tajně videa, pak to všechno oznámili orgánům činných soudnictví, tedy soudům, a zveřejnili v televizi, aby každý viděl, že si ty tajné služby té Ruské federace nic nevymýšlejí, nic nekonspirují. A ty naši nezveřejní nic. No, přesně tak, to je dramatický rozdíl. Říkáš správně. Doličné předměty byly předvedeny veřejnosti v celé nahotě. Ano, přesně tak. V celé nahotě. Já jsem nezaznamenal, sledoval jsem to, jestli se ozve nějaký advokát nebo novinář nebo někdo, že to třeba není pravda, že to nahrávali někoho jiného, že to je nějaký podvrh. Ne, to si nikdo ani netroufnul říci. Jo? Jediný, co se s tím děje, že se to prostě tvrdošíně zamlčuje. Zatímco, jak správně říkáš, u nás se už asi po sedmé dožadují tajné služby, abychom věřili jakýmsi verzím, které jsou tak tajné, že se s nimi nikdo nesmí seznámit. Ale ty dosavadní byly děsivě absurdní. A já se obávám, že jako absurdita totální zůstane i to, co se nám přednáší od 17. dubna. A ta verze, kterou vytáhl Kroupa na Jana Hamáčka o tom, že chtěl snad s Ruskem zobchodovat nějaké informace o dvou agentech ve Vrběticích za Sputnik a za to, že Praha zorganizuje summit Putin-Biden. Já jsem trošku velký kluk a Rusko znám poměrně dobře a jeho politické struktury znám už ze sovětských časů. Pokud se někdo domnívá, že by snad v Rusku někdo s kýmkoliv z České republiky nebo jiné země vedl rozhovor na takto absurdní téma, tak musí považovat publikum české za snužku pitomců. Protože Rusko by v životě, tak jako by to nedělala žádná seriózní velmoc, nevedlo jednání metodou koňských handlířů, tak jak nám to popsal
onen Janek Kroupa, mimochodem člověk s děsivým mediálním životopisem. Kolikátá je to už aféra, kterou on vyvolal, špinavá, která nakonec se ukázala, že to bylo všechno jinak. No, no. I pokud se nemýlím, tak on byl iniciátorem toho, že chvíli seděla v chládku paní Jourová, je to tak? Je to tak, je to, to bylo taky on, ano, ano, ano. Ale já ti k tomu řeknu ještě daleko děsivější scénář. A ten jsem přečetl na mainstreamu. Na základě naší mediokracie, protože tady není demokracie, tady je mediokracie, tady vládnou, správně si to řekl, Pepo, tady vládnou média, protože jestliže tady nějaký novinář napíše nějaký článek a tadyhle ministr, premiér a vicepremiér tam koktají jak malí udličníci něco v televizi, namísto toho, aby to ignorovali a naopak poštvali na ně právníky, na tu redakci, aby to doložil, dal to k soudu, aby to soud vyřešil, tak oni tam jak malí kluci kecají. Ale tak jsem četl potom takovou spekulaci, až mě přecházela mráz po zádech. Tam totiž napsal, nevím kdo, abych se přiznal, že pokud má pan Kroupa pravdu, tak to znamená nejenom konec Jana Hamáčka, ale i premiéra a prezidenta. A tím pádem, než bude prezident odvolán, musí rozpustit sněmovnu a vlády se ujme senát, který bude jmenovat. No zkrátka, já jsem tam viděl v tom barevnou revoluci, přesně barevnou revoluci, jaká se stala v roce 14 v Kyjevě. Souhlasím s tebou, to je pokus o státní převrat. Logicky, teď to ještě se snaží nějak vyhrotit, postavit mimo hru legálně zvolené státní činitele, ano, ano. Chopit se moci způsobem, který si popsal, kdy zřejmě Tchajvanec by pak rozdával funkce státní a tak dále. Miloš Zeman v tom svém projevu řekl, že buď je to pravda, nebo jde o zpravodajskou hru. Jo, on to řekl zatím v této poloze obecnější, no ale je logické, že se jedná o velkou zpravodajskou hru v cizím zájmu, v cizí režii, kdy ti naši opravdu... A na cizí rozkaz. Tak já víš, prostituce má řadu stupňů, jo, od luxusní kurtizány někde v interkontinentálu až po přístavní utahanou couru. A mně se ten sešup jistých struktur na území České republiky, které jsou placeny z našich daní, od té luxusní prostitutky až k té přístavní couře, zdá, že se strašlivě zrychlil. Ale a padáme hlouběji a hlouběji a v podstatě je to... Opravdu, já jsem dneska zaregistroval od jednoho našeho posluchače mail, kde tam psal, že z toho, co se tady u nás děje, takže propadá depresím. A já jsem říkal, to není, že není sám, ale podívej se jenom na dvě věci, když už jsme u Vrbětic. Za prvé, pokud já se pamatuju a četl jsem to, tak se to vyšetřovalo a v roce 2016 byl výrok soudu, že se jednalo o neodborné a nezodpovědné nakládání s výbušninami. Proto to bouchlo. Proti verzi agentů hovoří videa od hasičů, protože nejdřív začal ten sklad hořet a teprve potom začalo bouchat. Pak se tam byly vidět záběry a já si to pamatuju, jak kdyby to včera bylo, jak tam byly záběry televizních kamer, jak se tam valí ty obrněné transportéry, pěchoty a obšancovali celý ten les a neprodyšně uzavřeli. A najednou za měsíc a půl poté vybouchne druhý sklad, kde podle papíru mělo být na 10 000 samopalů, vzor 58, a podle skutečného odborníka Martina Kollera ty samopaly by ani jaderný výbuch totálně nevypařil. A oni tam zkrátka, když to tam prohládali, jak tam nebyli. Jo, takže já jsem přesvědčený, a to je moje otázka, jestli to není tohleto jenom opravdu zpravodajská hra, která se přesně hodila do tohoto času a
jestli tam v podstatě nešlo jenom o to, co se děje běžně v ukrajinské armádě, myslím kyjevské, že tam bouchají ty muničáky, když se předtím rozkradou, tak aby se to na to nepřišlo, že byly rozkradeny a rozprodaný většinou do arabských zemí, tak se to vybouchne. Přesně to mně připadalo, že se tohleto dělo právě tady v těch Vrběticích. Já myslím, že Martin Koller je jeden z nejkvalifikovanějších komentátorů této kauzy. Já jsem si s velkým zájmem přečetl jeho analýzu. A to za prvé. Za druhé, dneska se dokonce objevila informace, že tam dělali nějací brigádníci před tím výbuchem a na den před tím výbuchem byli staženi. Ano, ano. Byli staženi a do objektu vstoupil pouze ten pan Bernatík mladší, tedy majitel a manažer firmy Imex Group, nebo jak se jmenujou, což je samo o sobě další zajímavost. Ale Martin, a nejenom on, pozornil i na moment, který je ještě závažnější povahy. Některé položky skladované v těch Vrběticích byly objeveny rukou islámských teroristů v Sýrii a v Iráku. Ano. A také v teroristů na Ukrajině, kteří vedou občanskou válku proti vlastnímu obyvatelstvu na Donbasu. To je, že, u těch protipěchotních min, to je velmi závažné zjištění, protože ty byly dávno zakázány a to tvrzení, že byly jaksi od sebe odloučeny nálož a rozněcující jaksi mechanismus a tak dále, to je velmi chatrné alibi, protože to nesmělo být podle té Otavské úmluvy či konvence žádné protipěchotní miny tohoto typu dávno před rokem 14 nesměly být ani v tak rozloženém stavu, aby se dali znovu sestavit. No. A tady tomu tak bylo, nesporně. Já si myslím, že Českou republiku čekají ještě velká dramata před nějakými mezinárodními arbitrážními a jinými institucemi, kde chápu, že Ruská federace do toho půjde, asi nebude sama. Dovedu si představit, že do toho může jít syrská vláda, možná irácká vláda a tak dále. Protože to je zdokumentováno, že výzbroj z Vrbětic byla nalezena úplně tam, kde nalezena být neměla. Stejně jako je zdokumentováno, že ti bulharští překupníci tímto směrem kšefty prostě vyvíjeli a že byli ve styku s Vrběticemi a se společnostmi, které tam skladovali prostě tu munici a další výzbroj. Čili, a Martin má svatou pravdu, tady já si myslím, že to jádro problému se teprve dostane na pořádně a myslím si, že bude ty české policejní a jiné státní činitele moc a moc mrzet, že s tím vůbec vylezli někam na veřejnost, protože si tím koledovali o velký mezinárodní skandál, který bohužel České republice rozhodně nepomůže. Mě mrzí jedna věc, Vladimíre, zatím se nenašel právníka, který by mi pomohl v tom směru. Víš, ti lidé, co nás ženou do těchto ostud, skandálů a obrovských ztrát, by měli nést za to odpovědnost. Já si myslím, že by měli rychle vytvořit nějaký svěřenský fond třeba. Tam by mohli převést veškeré své nemovitosti a další majetky, značnou část svých úspor. Někteří z nich nejsou vůbec chudí. Řadu těch majetků nebo těch hodnot nabyli možná legálně a řady možná i nelegálně velice. A protože přijde doba, kdy český národ, česká populace budou mít svaté právo se hojit od těch, kdo nám způsobují tyto ztráty. A já zatím neznám právníka, který by mi našel právní fazónu pro toto řešení. Nicméně je třeba o tom mluvit nahlas. Někdo nás žene do ostud a ztrát, musí za to jednou nést osobní odpovědnost, včetně hmotné odpovědnosti. Ale teďka použiju slova jedné staré francouzské středověké písně, kterou pro Vladimíra Vysockého napsala Marina Vladiová, Pravda a lež. Takže to by muselo tady vládnout pravda.
ale ta pravda tady bude vládnout až tehdy, když dokáže to, co dokáže lež. A zatím ta lež tady jasně, zase použiju slovo Jarka Nohavici, dlouhý a pěstěný nohy hřebce tu lež unáší pryč a pravda se špinavá a nahá po škarpách válí. Velmi hezky řečeno. Velmi hezky řečeno. Další věc. Podívej se ale jenom, ty jsi tam zmínil terorismus. Podívej se jenom náhled na terorismus. My sledujeme hrdinský boj východu ukrajinských etnických Rusů, kteří se brání genocidě, proti kterou na nich rozpoutal pučistický kyjevský režim a většinou ty profesionální, poloprofesionální a profesionální soukromé armády. A to jsou teroristi. Lidi, kteří se jim snažili pomoci, třeba dětem, tak Ivan Kratochvíl, Vladimír Stadler a další, tak jsou dneska stíháni, přičemž Ivan Kratochvíl a pravoslavný kněz Hadrava jsou ve vazbě už delší dobu. Jak ty se díváš právě na to, že jsou tam vtrženi ve vazbě, protože jsou obžalováni z napomáhání terorismu? Tak tady zřejmě jsme na prahu nové etapy, která by mohla být mimořádně riskantní a zlá. Připomenu per analogiam, když v druhé polovině 30. let tisíce kurážných českých a slovenských občanů vyrazilo na pomoc Španělské republice, bránící se Frankově fašistickému puči, tak sice vláda to nijak nepodporovala, vláda zaujala pozici mrtvého brouka, ale ti z Čechů a Slováků, kteří přežili španělskou válku, občanskou válku a stačili se vrátit na naše území do příchodu nacistických okupantů, tak pokud je mi známo, tak česká justice vůči jim neuplatňovala absolutně žádnou represi. Nic, ano. Absolutně žádnou represi. Ti lidé si užili své, pokud se vraceli ze Španělska až v roce 39 a mnozí byli zadrženi na francouzském území, často byli pak ve vězeních, koncentrácích, fašistický režim, někteří si dostali dokonce do pracek gestapa, to bylo velmi, velmi nesnadné a velmi obdivuhodné, jakou cestou prostě oni prošli. Nicméně, že by je prvorepublikánský režim nějak popotahoval nebo trestal za to, že šli nasadit krk proti fašistům, to skutečně mi není známo. Není mi také známo, že by kdokoliv z těch pěti, čtyř mužů a jedné ženy, jestli jsem to správně pochopil, ta jedna je snad paní Andrea Krulišová, nebo jak se jmenuje. Ale tu pustili, no. Tu pustili, ano. Že by snad někdo z nich vzal do ruky zbraň a bojoval. Nechme stranou, na čí straně by bojoval. Pokud by bojoval proti nacistickým, neonacistickým praporům typu Azov a podobně, tak každý slušný člověk by řekl, tak to je kurážný antifašista. Ale oni dokonce, pokud je mi známo, aspoň nikdo to nikdy nikde netvrdil, že by snad bojovali přímo se zbraní v ruce. Oni tam projevovali svoje sympatie, to k tomu nejsou sami, a snad jejich největší provinění mělo spočívat v tom, že tam snad poslali nějaké peníze. Já jsem slyšel, že ty peníze, já nevím, to mám z druhé ruky, nemohu to ani potvrdit, ani vyvrátit, že když se k ním dostala informace o spoustě sirot, následkem té brutality neonacistických grázlů, kde tam údajně někde v Doněcku snad je i jakási alej, kde každý jeden strom má symbolizovat život jednoho malého dítěte, které bylo zavražděno. A když zjistili, že tam jsou také spousty sirotků, protože prostě byli jejich rodiče pobiti v tom, té brutální válce vedené režimem a neonacistickými bojůvkami proti Donbasu. Takže se rozhodli jak si poslat nějaké zdroje, pozbírat a poslat nějaké zdroje pro ty děti. Jo, takhle jsem to slyšel já, ale říkám, nemohu to vyvrátit ani potvrdit. Pokud by to bylo takhle,
A nakolik já znám Ivana Kratochvíla, tak to není žádný rapl, to je člověk velmi uvážlivý a rozumný a samozřejmě i odvážný, tak já si nedu představit, že by strkal nos do nějakých dobrodružných ptákovin. Jsem velmi zvědav, kdy a jak se státní moc dopracuje, pokud vůbec, k nějakému obvinění, co bude jeho jádrem, oč se bude opírat, protože jestli někdo chce se dopouštět represe vůči lidem, kteří pomáhají napadeným, pomáhají dětem, tak to k takovému soudu já se teda půjdu podívat také. To opravdu jako, asi bych tam přivedl, bude-li takový soud, možná nějakou demonstraci před tu soudní budovu, protože nevím, kam bychom to klesli. První republika nic takového nedělala ani vůči lidem, kteří se zbraní v ruce bojovali ve Španělsku. Přesně tak. A víš, co je největší tragédie? A teď, vážení přátelé, si musím nasypat popel na hlavu. Já jsem udělal ohromnou chybu. Když jsem měl hovořil o tom, že je potřeba pomoci Ivanu Kratochvílovi, jeden z našich posluchačů, a já jsem hovořil o že nutné založit sbírku na palmáre pro právníky, protože jeden stačit nebude, tak mi jeden z posluchačů volal, že to je zbytečný. ANS, Aliance národních sil, už tu sbírku založila. Já jsem se tam nedokázal na ty stránky dostat, protože když jsem tam dal Aliance národních sil, tak tam byly staré věci. Pak jsem se až teď nedávno dozvěděl, že jsem hledal špatně. Tak jsem se ptal a dostal jsem informaci, ano, založili účet pro Ivana Kratochvíla. Jenomže tak já jsem ten účet, to číslo účtu přečetl a požádal jsem vás, naše posluchače, pro Ivana, pro jeho obhájce na Palmáre. Pak se ozvali naši posluchači. Já se, Pepo, omlouvám, ale ty jsi v tom zamotaný taky. Já se pak vyjádřím taky, no, ale jasný. Tak, že tam to, že to tam není na založen žádný účet na podporu Ivana Kratochvíla. A já jsem teďka zjistil tu stránku. Mám ji tady schovanou na počítači. Je to stránka Aliance národních sil, kde se vůbec nehovoří o podpoře Ivana Kratochvíla. Nýbrž se tam píše, že to jsou příspěvky na činnost politické strany. Přišlo tam, já jsem tam ještě řekl, aby tam napsali dar obhajoba. Přišlo tam za ten týden a něco od našich posluchačů přes 32 tisíc korun. A pak jsem se dozvěděl, a Pepa to řekne blíž, že Aliance, sehnali jsme s Pepou Skálou, my dva jsme se postarali o právníka Jiřího Vyvadila, díky Josefu Skálovi, protože on na něj měl číslo, dal mi ho, já jsem se s ním potom domluvil, tak jsem se dozvěděl, že Aliance národních sil neudělala vůbec nic, naopak se pustil pan Hajs do mě, že já se na případu Ivana Kratochvíla chci zviditelnit. Pro boha, Ivan je můj kamarád, je to častý host tady, je sice členem Aliance národních sil, ale to mě vůbec nevadí. A já se přece nepotřebuji před nikým a pro nikoho zviditelňovat. Já na rozdíl od pana Hajse nikam nechci kandidovat. A já, takže to mě hrozně naštvalo. A takže, vážení přátelé, já se moc omlouvám, ale protože ten účet není pro Ivana Kratochvíla, ale pro Alianci národních sil a z postojů Aliance národních sil nemám vůbec žádnou záruku, že ty peníze použije opravdu na pomoc Ivanu Kratochvílovi, tak je tam neposílejte. Já se moc omlouvám. Já jsem člověk, který věří dobré věci. A věřil jsem, že to je udělané čisté, že to je tak, jak to bylo řečeno, že to je účet speciálně pro Ivana Kratochvíla. Není. Je to účet politické strany na její činnost a neudělali vůbec ani za celou tu dobu ani ťuk.
A Pepo, ty víš informace nějaký, prosím tebe, pověz to. Já krátce... Protože to je svinstvo tohle. Ano, já jsem s Jirkou Vyvadilem, někdejším sociálně-demokratickým senátorem a předtím poslancem, v přátelských vztazích, tykáme si leta, jsme zajedno v celé řadě otázek. A když tahle kauza se vyrojila, tak mně došlo, že Ivan Kratochvíl bude potřebovat právní zastoupení člověka, který za prvé je dostatečně silný v právu a za druhé je i pokud možno známý veřejně a může, respektive jeho stanoviska veřejně sdělovaná, pochopitelně budou mít i určitý dopad na to, jak se lidé budou dívat na celou tu kauzu a podobně. Takže vůbec mi nečinilo žádnou velkou práci Jirku přesvědčit, že by se toho ujal. Chci mu za to poděkovat i touto cestou. A máme bohužel stále problém s tím, jak se k tomu dostat. A máš pravdu, že tam žel i ta Aliance sehrál takovou roli, že něco slíbili, pak z toho nic nebylo. My se potřebujeme dostat, Ivan Kratochvíl ve vyšetřovací vazbě. To je, já nejsem právník, ale to je velmi zvláštní režim specifický, který znemožňuje i styk s rodinou, jak jsem pochopil, a tak dále. Ano. A někdo musí mu si doručit, takhle, aby se k němu Jiří Vyvadil dostal, potřebuje plnou moc. No ale Ivan Kratochvíl neví, že je připraven Jiří Vyvadil. On se to musí nějak dozvědět. Komunikace s rodinou Ivana Kratochvíla naráží na to, že my jsme samozřejmě se nikdy neviděli s paní Kratochvílovou ani z jeho potomky a tudíž já chápu, že na nás musí pohlížet jako na cizí lidi a mohou si klást otázky, třeba jestli nejsme nějací provokatéři nebo já nevím, cokoliv na ten způsob. My bychom velmi potřebovali někoho, kdo je v osobním styku s paní třeba Kratochvílovou ve Slaném, může za ní zajít a říct si, ať zkusí důvěřovat tomu, že varianta, kterou přinášíme, není žádným podrazem, že to je velmi seriózní varianta, že se snaží prostě pomoci jejímu manželovi v té velmi zapeklité situaci. A tohle by nám velmi pomohlo. A Jirka Vyvadil není žádný numizmatik bláznivý. Ano, já jsem velice ocenil, když se začala rodit fond nějaký finanční na podporu, na úhradu Palmáre, ale já jsem pochopil, Jirku, že i na vstupu zejména on by prostě se neohlížel na to, kolik za to, kde dostane nebo nedostane peněz. On by to vzal jako kauzu, kde jde prostě o právo a kde jde o věc politicky velmi vyhraněnou, kde Jirka Vyvadil stojí na straně odpůrců, řekl bych, demagogie a rusofobní a řekl bych toho všeho, co se asi i touto kauzou prostě sleduje. Čili poprosím kohokoliv z posluchačů, kdyby nám mohl pomoci, může to třeba o tom vyrozumět Vladimíra Kapala a pak už bychom tak si využili takového kontaktu, abychom se dostali prostě dál. Asi tohle bych chtěl zdůraznit. A já ještě bych poprosil o telefon, ale to ti řeknu potom až po vysílání, protože ano. Moje jméno paní Kratochvílová určitě bude znát. Ivan tady často byl u nás, takže dokonce tady byla u nás i jednou, ale nešla ani dál, seděla v autě, takže snad by mi ten telefon vzali. Takže bych to pokusil se udělat takhle. Dobře. Protože já jsem právě spolíhal, že Aliance národních sil pro svého místopředsedu udělá maximum možného, ale vyjádření, že si musí sám pán Vyvadil sehnat to první povolení, to jak se tomu říká? Plnomoc. Tak tohleto může říct naprostý idiot přeci. Takže já se omlouvám, opravdu se omlouvám, že jsem uvěřil, že to ty peníze budou použity. Já nevím, jestli budou použity nebo nebudou, ale není to tak, že to je speciální účet, který by se potom těm donátorům musel vyúčtovat přesně, na co ty peníze šly a zveřejnit, to nebyl. To je účet, klasický účet pro
podporu politické strany. Já myslím, Vladimíre, že kdyby se to podařilo, tak že rozhovor asi s vedením Aliance národních sil by vedl k tomu, že ty peníze by byly použity tímto způsobem. Já tím nechci... Já tomu chci věřit taky teda, jo. Já tím nechci nějak zlehčovat tvoji argumentaci, ale myslím si, že pokud by se podařilo Jirku Vyvaděla už do toho tak si angažovat, takže by Aliance národních sil plně zohlednila fakt, že ty peníze prostě přišly na tento účel a tak dále a že přísluší k úhradě prostě těchto nákladů. Já jsem taky přesvědčen, že by si nedovolili to neudělat, nicméně mě zaráží ten přístup. No je to nešťastný, no, souhlasím. Takže a za prvé a za druhý mě osobně uráží, že já se chci slovy hajse zviditelňovat na případu Ivana Kratochvíla. Já se přece nepotřebuju zviditelňovat. Ono popravdě řečeno, Vladimíre, zviditelňovat se na tomto případu není zrovna, jak si je to docela ošemetné, oba no, to víme. Přesně tak, jo, takže... přesně tak, ale to se můžou zviditelňovat politici, kteří usilují o hlasy, a ne já, který nikam nekandiduje a kandidovat nehodlá. No nic, je to... Já jsem to musel říct právě proto, že těch více jak 20 tisíc tam přišlo na moji žádost a lidé mi potom volali a psali, že mi věřili a že byli sami zaražení, když se tam podívali, že tam není speciální účet. Proto jsem to dával na pravou míru. Jasný. Jo, takže asi takhle. Nicméně v té snaze pomoci Ivanovi budeme pokračovat oba dva. A já se zkusím spojit s rodinou Ivana Kratochvíla a v podstatě je přemluvit, aby tu plnou moc Jiřímu Vyvadilovi udělili, když to neudělali jeho straničtí kolegové. Tam totiž, já nevím, já vůbec nevím, kdo je tím právním zástupcem Ivanovým, ale taky nevím. Z druhé ruky jsem vyrozuměl a mám dojem, že ty také, Vladimíre, že se jedná o místního právníka, advokáta, který prvotně se zabývá trošku jinou tematikou, údajně rozvody a majetkovým snad právem a podobně. Čili dovedu si představit, že v této exponované kauze, kdy vůči Ivanovi jsou jaksi asi uplatňovány trestní paragrafy, to vyžaduje právníka, který je dostatečně jaksi kvalifikovaný a zkušený v této sféře. Ano. A krom toho samozřejmě je nikoli neznámý, ale naopak jeho určitá prestiž a autorita ve veřejnosti může sehrát i doplňující pozitivní vliv. A ještě bych dodal jednu věc, je to bývalý soudce. Tak, navíc jistě. No. Takže zná ty procesní, soudní, ty procesy, že jo? A ne... Ano, souhlasím. Takže to si takhle. Souhlasím. Takže, vážení přátelé, my jsme se sklouzli, ale je to velice závažné téma, protože nám je Ivana Pepik Skála s ním byl na několika seminářích, u mě je každou chvíli, takže se omlouvám, že jsme se k tomu dostali, ale musel jsem říct fakta, jaká jsou, protože jsem z nich byl v podstatě zklamán. Tak teď si, Pepo, dáme přestávku do 8:45. Ano. A pustíme tam nějakou pěknou muziku. Tak. A ve 8:45 se už budu těšit na vaše dotazy. Můžete už teď psát SMSky, už tady nějaké jsou. A ve 8:45 můžete Josefu Skálovi pokládat přímo ve vysílání dotazy. Takže ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Ano, napodobně. Pepo taky. Je po přestávce, já volám Josefa Skálu. Slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře, Vladimíre. Tak, to jsem rád. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. A než dám prostor posluchačům, tak bych měl ještě jednu otázku odsud ze studia. Dočetl jsem se, že zoufalá sociální demokracie vytahuje dinosaury do voleb. Nejenom, že tam počítají s panem Špidlou, Škromachem, Urbanem, ale dokonce vytáhli i pana Haška. Jak ty se díváš na to, že vytahují tyto vysloužilé politiky? Já těžko hodnotit. Nynější garnitura sociální demokracie
se posunula od toho, o čem je pojem sociální demokracie, ještě mnohem dál doprava. A je otázka, do jaké míry to může napravit sestava typu Vladimír Špidla a další, které si jmenoval. Já si myslím, že to je svědčí o mimořádně vážné krizi té strany. Co sotva tím něco jako vymyslí. Já si nejsem jistý, jestli mají být někde na špičkách kandidátek tyto postavy, které si uváděl. Přiznám se, že jsem to natolik nesledoval. Pokud by sociální demokracie chtěla jít tu cestu, tak si určitě nepomůže. Tak prej mají být na čelních místách kandidátky, taky uvidíme. Já osobně si myslím, že budou mít velký problém dostat se vůbec přes 5%. Jako jsem stejného názoru a netěší mě to, já to neříkám škodolibě, protože když nebude sociální demokracie v parlamentu, no ve sněmovně, tak pochopitelně tam bude o to větší prostor pro strany, které potáhnou zemi do ještě zběsilejší kolaborace, no, rozkladu státní moci a řekl bych celkové Hirošimy na vše, o čem je moderní civilizace. Je to tak, tyto volby budou klíčové. Opravdu klíčové a lidi by měli opravdu se zamyslet a jít volit, ne aby 40% nebo 45% z jich zůstalo doma, protože se budou rozhodovat o budoucnosti i svých dětí. Tak a jdu teď na první otázku tady. Dobrý den, nesvrbil vás dnes nos? Teď jsem poslouchal na Face Černohorského, ten vás pomlouval, a pana Kolera a Okamoru. Zdraví Jirka z Ostravy. Tak, nevím, proč mě Jiří Černohorský pomlouval, já jsem se o něm nikde nevyjadřoval. Ne, kriticky. Mě. Jo, ach tak, tebe. Jasný. Mě. Dobře. Takže, Jirkovi z Ostravy, jsou lidi, s jejichž názory bych si někdy zapolemizoval. Jsou lidi, kterých i s rozdílnými názory a postoji si vážím, a pak jsou lidi, kteří mi nestojí ani za řeč. A Jiří Černohorský patří do této kategorie, protože on neumí nic jiného, než nadávat a urážet lidi. A je zajímavé, že spozurážel i mnoho svých bývalých kamarádů. Zkrátka, dobře, tenhle ten člověk je opravdu nemocný. Opravdu je mi ho líto, je nemocný. A dokonce bych mohl říct i diagnozu, ale nemá cenu se o něm bavit. Tak vemu telefonát. To byla otázka na mě spíš než na tebe. A? Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Jirka z Varu. Pane Kapa, ohledně té aliance, tak nějak jste působil jako vyvolávač žabomyských válek. Stačilo strohé prohlášení, protože věřím tomu, že jsou lidi, kteří se snaží být pedanti v účtech. Druhá věc, pan Skála, když mluvil o těch brigádnících z Vrběti, kteří dostali před výbuchem volno, tak v tom článku je jedna závažná věta. Bulharsko tvrdí, že to dělala ruská rozvědka, ty Vrběti. To znamená, že pro mě teda, jo, že pan Koudelka má důvěryhodné zprávy z Bulharska. Jo, nikoliv vlastní činnosti české písky, jo. Takže to je ty. A když se mluví o tom, že výbuchu došlo neodborným manipulací s výbušninama, víte, já si myslím, že pokud mělo dojít k takovému výbuchu, jaký mu tam došlo, tak to bylo velice odborné. A dva agenti ani s dvěma kufry trhaviny by to nejspíš nevyhodili, jo. Protože ty rozněcovače v dělostřeleckých granátech mají ještě pojistku otočnou. Dokud ten granát nevyletne hlavní, tak ta zápalka nezapálí. Jo, a je naivní si myslet, že tak, jak říkal pan Koller, ten to řekl odborně.
to je všecko, nebudu zdržovat. Hezký den, naslyšenou. Děkuji moc, já souhlasím, ano, Martin Kohler uvedl přeci argument, krom jiného, že pokud by někdo chtěl vyhodit tyto dělostřeleckou munici, tak by musel přivést nějaké snad celé nákladňáky trhavin, což sotva by nějací ruští agenti mohli provážet nákladňáky trhavin a tak dále. Opírat se o pofiderní bulharskou stopu je frapantní. A jen tak mimochodem, kdo si vyštrachal na internetu vystoupení Andreje Babiše ze 7. prosince 2014, kde on tehdy, když bránil svého ministra obrany Stropnického staršího, tak velmi tvrdě se vyjadřoval o oné bulharské firmě. Chápu, že mu to je asi teď docela nepříjemné, když to někdo připomíná, ale on se o ní vyjadřoval jako o velmi neseriózní firmě s vazbami do nepěkných teritorií a tak dále. Tak já bych jenom dodal k panu Jirkovi z Karlových Varů, že já jsem žádné žabomyší války nevyvolával. Já jsem uvedl fakta, jak jsem je poznal a byl jsem to já, kdo naopak jsem projevil velkou vstřícnost, když jsem řekl, že jsme chtěli založit sbírku my, ale že to je zbytečný, když už to má Aliance národních sil, tak aby to lidé posílali na jejich účet. Jestli tohleto pan Jiří z Karlových Var nechápe, tak je mi to líto, ale je to tak. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se pana Skály zeptat, jak pokračuje v přípravě spolku SOS a v jakém směru bude koncipován program. Děkuji, sláva rodu. Zkusím to stručně. My jsme před křižovatkami dvou, řekl bych, procedur. To první je co možná široké vlastenecké hnutí, které jsme pracovně nazvali SOS, a tím druhým je snaha o stále o záchranu Komunistické strany Čech a Moravy, respektive obnovu její svižné opoziční, emancipační prostě role. Teď jsme v časové tísni v tom druhém případě, v dobrém. Vypadá to, že po velmi podivném výsledku jednání 17.4. v Nymburku, kde se sešel ústřední výbor strany a hlasoval sice o vedení strany, stávající vedení s výjimkou prvního místopředsedy Šimůka nezískalo ani nadpoloviční většinu hlasů, získalo naopak méně než polovinu. Nicméně my máme ve stanovách, že lidé zvolení na sjezdu mohou být ústředním výborem odvoláni pouze dvoutřetinovou většinou hlasů a ta se tam nenašla, byť tomu chybělo v některých případech velmi málo. Tak okresy mnohé se rozhodly, že si to nenechají líbit a jeden za druhým se obracejí nad stranickou centrálu se žádostí o svolání mimořádného sjezdu. Vypadá to, že se takhle a stanovy říkají, že když jich je alespoň třetina, takže musí sjezd být svolán v urgentním termínu. Teď lecos nasvědčuje tomu, že by ten sjezd se mohl konat 19. června v Brně na výstavišti. Tak to je teď samozřejmě priorita klíčová. A pokud jde o to hnutí SOS, nebudu zastírat, že vedeme i rozhovory s různými kruhy seriózními o tom, abychom nezačínali, abych tak řekl, ve sklepní sen o, obrazně řečeno, nebo z domova jenom, ale abychom přeci jen měli určité zázemí prostě pro normální práci, včetně toho, že snad by třeba někdo mohl zvedat telefony a obsluhovat nějaká prostě technická zařízení a podobně, tak na tom pracujeme také. Já jsem teda bohužel vytížen teď hlavně tou přípravou stranického sjezdu, ale v žádném případě nehodlám rezignovat i na to druhé. I kdybychom vyhráli ve straně na tom sjezdu, tak vybudování širokého vlasteneckého bloku je prioritou absolutní a KSČ by se v takovém případě stala jeho významnou součástí. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, tady Michal Střebíče, já vás zdravím, pane Kapole, i vás, pane Skálu. Není tam teďka ozvěna náhodou, není, že? Trošku jo. Trošku je, no. Trošku, ale rozumím. Jo, děkuji.
Vy jste mi teďka nahráli úplně, já totiž už dlouho uvažuju vlastně o vás, pane Skálo, a poslouchám vás i u pana Bureše a i tady na Svobodném rádiu. A já bych si dovolil s tím, co jste teďka říkal, polemizovat. Já si myslím, že váš historický úkol je úplně někde jinde. Já si myslím, že váš úkol je být prezidentem. A k tomu by se, vzhledem k situaci, která panuje v České republice, už se tady mluvilo o nějakém převratu a složení prezidenta. Já si myslím, že je nejvyšší čas uchopit tady tuto hozenou rukavici a soustředit se už jenom na to, než na zachraňování nějaké komunistické strany. Opravdu, vy na to máte obrovskou mentální kapacitu, intelektuální, historické znalosti a vy prostě nevidím tu jiného člověka, který by bojoval za zájmy České republiky, který by disponoval takovým intelektem a takovými znalostmi, jako jste vy. A myslím si, že i už nyní máte obrovskou podporu. Viděli jsme to, že jste se bavil s panem Schneider, který byl disident. Vy byste spojoval i tady tyhle intelektuály. A takže to je můj názor. Děkuji moc za milá slova. Jo, nashledanou, já můžu končit. Nashledanou a děkuji a držte se. Děkuji přímě za milá slova. Každý chlap je trošku ješita, tak pochopitelně, že mi to není nepříjemné. Já s vámi nebudu polemizovat. Já si myslím, že ty věci jsou, jak se dneska modně říká, v synergii. My potřebujeme, pokud možno, zachovat jako parlamentní stranu a obnovit její emancipační potenciál, komunistickou stranu. My potřebujeme široký vlastenecký blok, jak správně říkáte, kde budeme my zleva, já, další moji kolegové, a zároveň tam budou lidé, kteří byli v chartě 77 a já si jich neobyčejně vážím pro dnešní jejich postoje, jako je Lenka Procházková, jako je Honza Schneider, jako je svým způsobem Standa Novotný a řada dalších. A pochopitelně, že se musí zabojovat, až budou prezidentské volby i na tomto poli. A čím víc uspějeme v těch prvních dvou případech, tím větší šance bude i zabojovat prostě o Pražský hrad. Já nevím, jestli to mám být já, kdo tam půjde jménem vlasteneckých sil nebo proti kolbu kolaborantských sil. Já si dokonce myslím, že musíme najít i kandidáta, který možná bude mít větší šanci na podporu ze strany subjektu, jako je Hnutí ANO a podobně. Tak už to politice chodí, ale zároveň může být, že v té prezidentské kampani, o předvolební kampani, by skutečně někdo jménem sil, jako jsme my, měl se do ní zapojit, měl využít té unikátní příležitosti. Takových lidí je víc, já vím, Ivan David a další, nechci tady šermovat jmény, abych jim neubližoval předčasně tím, že po nich někdo půjde z toho mainstreamu. Pokud padne rozhodnutí v tomto širokém vlasteneckém se skupení, že tím kandidátem mám být já, samozřejmě já do toho půjdu na 100%. Děkuju moc za milá slova. Já musím podpořit slova pana Michala Střebíče, protože já taky neznám lepšího, fundovanějšího kandidáta na příštího prezidenta, vlastence, opravdu neznám lepšího kandidáta. Problém tady, jak si říkal, bude s těmi antikomunistickými šílenci a s těmi stranami, Piráti a tak dále, ty by rozjeli šílenou kampaň, ale pokud do toho půjdeš, tak udělám všechno pro to, abych ti pomohl. Děkuji, Vladimíre. Je pravdou, ještě malou doušku, že v době, kdy se bude konat předvolební klání o prezidentský stolec, tato země bude v ještě mnohem kritičtější situaci. A to rozlepí ospalky spoustě dalších lidí a připustme, že potom i každé kvílení protikomunistických kolovrátků možná bude mít podstatně menší dopad na veřejnost a lidé procitnou z mrákot a budou hladovější po skutečné alternativě a možná, že bude podstatně příznivější prostředí pro to, abychom se mohli o to utkat. Připustme. Ano, protože uvidíme, jak dopadnou podzimní volby. A k těm se stahuje i další dotaz. Dobrý majový večer, pánové. Bude pan Skála na kandidáce na podzim do parlamentu? Děkuji, Michal 62 z Prahy.
Tak já jsem na té kandidáce, jsem tam na takovém legračním místě v Praze, na 5. místě. Já jsem to nijak neovlivňoval, nechal jsem tomu volný průběh. Na té nominační konferenci se odehrála taková ta klasika, že se dohodli jedni s druhými a tak to nějak zpytlíkovali. Takže pořadí je, v čele je Marta Semelová, na druhém místě je Milan Krajča, nový místopředseda strany, to je kluk, který si myslím má perspektivu, je z naší party. A pak jsou dva mladíci, kolega Petříček a kolegyně Prokšanová. A to jsou lidé, kteří zatím asi těžko říkají širší veřejnosti něco, při všem respektu k jejich snaze. A pátý jsem já, no tak přiznám se, že mě to lehce zaskočilo, ale dobře, tak utíkat z boje nebudu. Když bude veřejnost chtít to podpořit, tak jistě se dá kroužkovat do toho vstoupit. Další dotaz. Dobrý večer. Víte, co je nejhorší? Že už mi to jasně říkali a v Moskvě bývala obchodní partnerka v roce 99, že to jsou fašisti, když jsme se bavili o tom, jaké jsou nálady u části neruskojazyčných v Kyjevě, kde jsem byl krátce předtím. Měla pravdu. Nevěřil jsem jí, mýlil jsem se. Jinak tou páteční zatýkačkou via profláklé servery na mě dýchla z hrubu loutka Pinochet a ten plný stadion zatčených, pak zmizelých či mučených. Moc dobře si to pamatuji ze základky. Myslíte, že ti poskokové jsou schopni na povel dojít tak daleko? Zdravím, Petr z Dětkase. Teď nevím, jestli pan Petr se táže na Ukrajinu nebo na Českou republiku. Na Ukrajině je notoricky známo, že to je teroristický režim, který proti svým odpůrcům volí ty nejšpinavější metody, včetně několika politických vražd, zastrašování, teroru fyzického a tak dále. Mnozí museli utéct do zahraničí. Pokud je o Českou republiku, já chci být stále spíš optimista, že přeci jenom máme trošku jinou mentalitu, jinou náturu, ale je pravda, že například kauza Ivana Kratochvíla a jeho kolegy jakoby nasvědčovala, že tu se někdo pokouší o exemplární jaksi zastrašování. A i některé korespondence, které lidé jako já dostáváme, tak oni jsou spojeny s výhruškami fyzického násilí a ty rudá svině, kdybych měl kver při ruce, tak bych tě zastřelil a tak dále. Takže je otázka, do jaké míry je to spontánní a do jaké míry u těchto primitivů a do jaké míry je to i hra, kterou někdo organizovaně ponouká. Někdy to tak bohužel bývá. Na Ukrajině to tak bylo. Na Ukrajině to skončilo strašnou tragédií. V Oděse to bylo něco příšerného. A zajímavé, Josefe, co je zajímavé, že za 7 let, podobně jako u nás Vrbětice, tak nepadlo ze strany kyjevského vedení, ať už to byl Porošenko, ať už to byl před ním, nebo po něm Zelenský, nepadlo ani jediné soudní rozhodnutí o vinících té tragédie z té Oděsy. Tak oni jsou údajně velmi přesně identifikováni. Ta státní moc si to nechce rozházet s neonacistickou chátrou, takže hází mrtvého brouka. Ale já bohužel musím dodat, že na to je velký kontrast s tím, o čem jsme právě hovořili. Příznačný kontrast. U nás přeci byla zaznamenána také řada jaksi kroků a výroků, vůči nímž musí demokratická státní moc, demokratická justice přísně tvrdě zasáhnout. Připomenu jeden jediný. Zhruba rok poté, co bylo upáleno na 50 lidí a zmrzačeno v tom oděském domě odborů, se vládní zmocněnec pro energetiku, či jak ta jeho funkce zněla, a pokud je mi známo, tak snad tu funkci vykonává dodnes, jistý pan Bartuška, dříve tedy studentský revolucionář v uvozovkách z listopadu 89, měl vyjádřit, budu citovat téměř doslova, že když nechcete mít problém, tak ho musíte řešit včas, to znamená, ty lidi musíte buď upálit, nebo postřílet a zahrabat někde u silnice a pak ten problém nemáte.
To řekl nejenom, že řadový občan, to řekl člověk, placený z našich daní velmi dobře, jako vládní zmocněnec. Dodnes se vůči němu neuplatnil žádný paragraf trestního zákoníku. Jestli toto není podpora terorismu, tak už nevím co. A na druhou stranu, co říkáš na pana Langa z Jesenice, který zveřejnil na prezidenta, že by se měl podříznout a vyšťavit, vypustit mu krev a podobné věci, a také zatím nevím, že by byl odsouzen. No ani pan, mám-li ho tak vůbec titulovat, Novotný z Reporí, tak ten se si ano. Vyhrožoval smrti ruským státním špičkám, vyhrožoval Standovi Novotnému, říkal, že mu přijde pomočit hrob, až bude zavražděn a tak dále. Snad ho policie nějak zpovídal, že by uči němu kdokoliv uplatnil, že by třeba byl ve vyšetřovací vazbě za to, tak to jsem si nestačil povšimnout. No přesně, já taky ne. Takže tady vidíme, že tady je opravdu dvojí metr. Někoho zavřou za to, že nic neudělal, a druhého zavírat nehodlají. Já nemám z toho dobrý pocit. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Udivuje mě ta ruská trpělivost. Přál bych si, aby to konečně rozmázli na mezinárodní úrovni, ať ti naši šašci mají z ostudy kabát. Nikdo z těch takzvaných západních spojenců by se za Českou republiku nepostavil. Jak je jejich odvěká tradice? Ani v nejmenším bych to Rusku neměl za zlé. Normální člověk pochopí, že po dotěrné mouše, teď se mi to ztratilo, po dotěrné mouše se nakonec ruka ožene. Zdraví, Vicky. Já si myslím, že někteří si ne zcela uvědomují, co všechno se ještě může stát ze strany Ruské federace. To, že nás zařadila do kategorie nepřátelských zemí, už je samo o sobě pozoruhodné. A za druhé, víte, já v poslední době zaznamenávám v ruských médiích příspěvky na témata, která nikdy předtím Rusové nezvedali. Například teď docela vyčítavě některé ty materiály hovoří právě o tom, že jsme za okupace ve velkém vyráběli zbraně pro nacistický Wehrmacht, které potom vraždili samozřejmě na sovětském území ve velkém. Tohle Rusové nikdy nahlas nikde jako neventilovali. Teď pod tím tlakem už jaksi uvádějí i tento fakt. Stejně tak začínají hodně černobíle hodnotit jaksi roli československých legií v letech 1918 až 21 a tak dále. To je pro mě, a mě je to mnohdy přitažené za vlasy, sám to jaksi uznávám. Nicméně je to emocionální reakce na to děsivé, na tu děsivou urážku, tu kterou musí průměrný Rus vnímat s neuvěřitelnou hořkostí od země, která prostě musí děkovat Rusům za výkon, který v našich dějinách prostě nemá srovnání. Takovou pomoc nám nikdo nikdy ještě neposkytl, asi nikdy do budoucna neposkytne. A někteří vtipálkové zdůrazňují tak i na internetu v různých diskuzích, že poté, co ta naše vládní garnitura spískala ty čučkaři, tak až jednou bude naše země potřebovat pomoc, tak Rusko už nás osvobozovat příště nebude. Chci věřit, že to třeba nebude potřeba, ale ta pomoc může být nezbytná v úplně jiných souvislostech. A my si koledujeme o to, že s námi opravdu bude zacházeno jako s nepřítelem. A to je to poslední, co je v našem národním zájmu. A přitom těch nepřátel mezi lidem vůči Ruské federaci a Rusům jako takovým příliš není. To jsou jenom zlomky. Dělá to naše, řekl bych, politická garnitura. Tak, přesně tak. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Skálo.
Martin Praha. Já jenom si dovolím takovou malou obhajobu, ten, kdo vám volal kvůli tomu účtu na tu Alianci, jsem byl já. A já jsem neříkal, že to, co děláte, je zbytečný, pane Kapale. Já jsem to myslel tak, abyste se spojili a mluvil jsem o tom na panu Kratochvílovi pomoc, ať je kdo, jako z jakýkoliv strany, jako vlastně. Ale já jsem to tak bral. Já jsem to, proto no, jsem to udělal. V pořádku, jako já jsem rád, jako já vám řekl tak, já jsem rád, že jste to prověřil, já se to běžím volantu, takže já jsem slyšel, jako já jsem o tom bavil měsíčem, o tom taky mluvil, takže já si. Ježíš, vůbec nám není rozumět. Strašně to... Ztrácíte se nám, ztrácíte se nám. Haló? Ah, bohužel. Tak tam je špatný, špatný signál. Tak vemu zatím SMS-ku. Zdravím pana Skálu z Novorosíska. Má tu hodně přátel, no nevím, jestli se nám v Rusku biznis bude dařit dál. Milan z Petrohradu. Děkuju moc, to jsou milá slova. Já jsem, pochlubím trošku, já jsem v posledních dnech byl několikrát pozván do televizních debat v Rusku na zapeklité téma, hořlavé téma, Vrbětice a jeho souvislostí. A to, co vám tady říkám, jsem samozřejmě rád tlumočil i před ruskou veřejností a velmi jsem jí žádal, aby nepodlehla přeludu, že to, co se vyvádí jménem České republiky, je většinový názor české populace. Prosil jsem Rusy, ať nás oddělí od těchto individuí a ať zkusí uvěřit, že velká část české populace si nenechá vnutit nepřátelství a fanatickou zášť vůči Ruské federaci a vůči Rusům. Ano, dobře. Já to taky tak cítím a dokonce jsem někde četl, přišel mi mail z Ruska, kde tam napsala, byla to nějaká paní, která nás poslouchá občas, že oni vědí, že Češi jako lidé proti Rusům nemají vůbec nic. Ale že to je ta vládní garnitura a je jenom líto, že si Češi takovouto garnituru zvolili sami. Nedá se s tím nic jiného nesouhlasit. Tak, teď vezmeme další SMSku. Zdravím, co říkáte na pana Kmonička Hinka, jakožto na kandidáta na prezidenta Petr z Norska? Kmoniček je velmi vzdělaný muž, myslím si velmi obratný diplomat, nezaujímal nikdy nějaké militantně idiotské pozice, mám tu čest s ním mít takový taky korektní osobní vztah. Nejsem si zda by mohl sehrát roli onoho magnetu pro protikolaborantskou, řekl bych, část voličů. A možná ano, já nevím. Mně se zdá, že přece jenom jeho profil je docela specifický. A ne zcela možná by ho lidé brali jako optimálního kandidáta na hlavu státu, ale že to je velmi moudrý, kvalifikovaný muž, který se snaží o realistickou politiku, to chci potvrdit. Máme tady další SMSku. Srdečně zdravím, pánové. Vážený pane Skálo, celou neděli jsem sledovala videa z Oděsy, jak lidé chtěli uctít památku zavražděných položeným květů u domu odborů. Celé Kulikovovo pole bylo plné policistů, všude mříže, lidé museli projít kontrolou, nasadit roušky a na druhé straně pochod nácku za doprovodu policie. Vrcholem bylo video z pondělí, kdy všechny květiny byly odvezeny, to mi tekly slzy. Doufám, že se vám podaří s přáteli z Richmondu rozjet akci na potrestání těch vrahů, ať se svět o tom konečně dozví. Děkuji za vše, co děláte, Jana Strutnova. Děkuji moc, paní Janě. Ano, já jsem to sledoval také. Tam odvážní lidé přicházeli a kladli květiny, pak jim to samozřejmě vzali všecko. Pokud jde o ten dokument z Richmondu, jsem rád, že to paní Jana tady připomněla. To je obdivuhodné, tam je skupina lidí, kteří se velmi
jednoznačně postavili jak k oděskému masakru a k tomu, že nebyl dodnes vyšetřen, tak k tomu, jak se chová nynější ukrajinská vláda. A přišlo to v ruštině i v angličtině ze Spojených států. U nás to bleskově přiložili kluci z Komunistického svazu mládeže ještě dřív, než já jsem se stačil tím někde zabývat. A teď to koluje. Ano, je to skvělá iniciativa. Nasvítíme i na akci 9. května na Václavském náměstí. Mít spojence v této otázce v americkém Richmondu je přeci vynikající věc. Ano, to je. Tak, další dotaz. Dobrý večer, přeji. Březinského rozkol mezi Slovany je v plném proudu. Otázka. Chápe Ruská federace, že se na starém Dranknach Osten obyčejní občané podílet nechtějí? Děkuji za pořad, píše Vojta. Já myslím, že to ruské vedení chápe. Mně se zdá, že ta reakce nynější, taková určitá odmlka ze strany ministerstva zahraničí a Kremlu a tak dále, jako by chtěla naznačit pro Boha, najde se v České republice víc politických, řekl bych, subjektů, které se vymezí dostatečně jednoznačně kriticky, dokáže se distancovat od té špíny, prostě, která se tu valí směrem k Rusku. Naštěstí někteří i politici dokážou takto vystupovat a já si myslím, že Rusko si vyhodnotí tyto reakce a podle toho bude postupovat dál. Zatím asi, kdybych byl Rus a seděl někde v nějakém úřadě v Moskvě, tak bych tu reakci jako dostatečnou asi nevnímal. Nicméně i jim asi dochází, že se to musí nějak zorganizovat, zkonzolidovat. Věřím, že i naše akce 9. na Václavském náměstí bude zaznamenána. A Rusové nejsou blázni. Rusové vědí, že to je hra, která se týká politických kariéristů a nikoli normálních lidí. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Eva z Mratina. Já bych měla jednu takovou připomínku, jestli by nepomohlo vypnutí signálu televize pro český národ. Myslím, že by to velice pomohlo, aby lidé trošku přišli k rozumu. Tak, ano, děkujeme. Oskar Krejčí, náš velký kamarád, říká, že pravda začíná tam, kde končí signál České televize. Přesně tak, ano. To je hezky řečeno. Teď jsou někteří noví lidé, paní Lipovská a pan Xaver, ten, jak se jmenuje, no. Veselý. A v radě televizní vysílání a zatápějí tomu vedení docela zdařile. Takže například po té analýze, kterou provedli, jak neuvěřitelně neobjektivně jsou zváni politici z různých parlamentních subjektů do vysílání, tak třeba takový Tomio Okamura dostává častěji příležitost na kamery České televize a to je dobře. Takže jo, no, pak je druhé hnutí, že bychom přestali platit ty koncesionářské poplatky, ale oni by nás asi za to nějak vytrestali a vedli do nějakých exekucí. Paní Jana má pravdu. Přesně tak, ale Oskar má taky pravdu. No, pravda začíná tam, kde končí signál České televize, to je opravdu správně řečeno. Tak tady píše, tady Jarda z Raspenavy, zdravím posluchače Svobodného rádia a zajímalo by mne, kdo je Jiří Vašíček, který pomlouvá SPD a za druhý mám strach o Jiřího Kobzu. Nevím, co se to děje za špinavou hru s ním. Tak jestli můžu, potom, když tak to můžeš komentovat. Můžeš, dobře, jak to komentuj ty, Vladimíre, dobře. Jiří Vašíček je člověk, jako mnoho jiných, který byl vyloučen z SPD, protože nedodržoval stanovy. A je to člověk, který se vehementně snažil dostat, ještě když byl členem a před volbami, ke mně do rádia, ale já jsem ho nikdy nevzal, protože to není můj šálek kávy. A to, co se děje s Jiřím Kobzou, to je otázka podivného postoje pražské organizace, kde jsou v čele dva lidé,
kteří se zřejmě, já nevím, já nejsem členem SPD ani to, ale zřejmě rozhodli, že Jiřího Kobzu zlikvidují. Jak to ale dopadne, uvidíme ve volbách na kandidátce. Pepo? Jenom krátce. Ano, Jirka Kobza je jeden z nejschopnějších mužů SPD přeci a ublížila by si SPD, kdyby ho nedala na kandidátku. Zatím na ní není. Já chci věřit, že nakonec někde se na ní objeví a že bude znovu zvolen za poslance. Přesně tak. Já jsem už to říkal i Okamurovi, že kromě Tomia Okamury je Jiří Kobza druhou nejvýraznější tváří SPD a že není dobré ho vyměnit za dva naprosto neznámé veřejnosti, neznámé členy. Jo, takže já taky chci pevně věřit, že se někdy Jirka objeví. Takovému další telefonát. Dobrý večer, stište si prosím rádio a můžeme povídat. Dobrý večer, tady je u telefonu Jura z Prahy. Já teda hlavně chci velice pozdravit pana Skálu, protože jsem jeho fanouškem, mám hrnek. K tomu Rusku, tam je jako strašně složitá situace, protože u nás jsou štvavé servery, které se vyloženě zabývají vymýváním mozku, jako k tomu, aby se prostě lidi jako vyloženě se to tlačí do té pozice, že jakoby ukrajinský ten nacismus je fake, zatímco v Rusku je ten skutečný nacismus, kde prostě jsou ty různí jako ty organizace a takhle, takže to je strašně složitý a ta demagogie prostě té hybridní války tady hraje strašnou jako proti nám hru, jo, dezinformační. A ještě teda krátce bych se zmínil k tomu Robertovi Vašičkovi. Robert Vašiček je, já ho teda znám jenom tak velice okrajově, ale je jedním z lidí, kteří se s kterým se podařilo svým kverulantstvím. Je to prostě rozený kverulant. Jako. A jeho kverulantstvím se podařilo třeba zarazit, když byly pokusy o nějaké to zpřísnění toho bodovacího systému. Je prostě z naší branže veteránistů a petrolheadů a tak ho beru. Prostě jsou to lidi, kteří mají trošku jiný pohled na svět, takže chápu, že vy jste s ním asi nevyšel. A co se týká té aféry SPD, tam to nějak jako podle mě smrdí v pražské organizaci. Já jsem kdysi mluvil s panem Novákem a prostě pan Novák se mi nezdá úplně dokonale. A bál bych se spíš, že tam probíhá něco podobného, jako třeba když Tomio Okamura kdysi vlastně měl problémy s ostravskou organizací, kde ostravská organizace dávala stopku lidem, kteří se chtěli stát členy, neprobíhalo to. Robert Vašiček nikdy nechtěl kandidovat někam dál, je to politik, který je na místní úrovni, ale zastal se naopak někoho jiného a tomu vyneslo teda stopku a výho z SPD. Takže tam je to složitější a myslím si, že by tam mělo i teda s ohledem na toho pana Kobzu, který je prostě taky jedním z mých oblíbenců, tak by se tam mělo asi něco jakoby podívat jako nějaká inspekce na to, nebo inspekce. No prostě to je demokratická strana, oni nechávají to těm organizacím dole, ale myslím si, že se tam děje něco podobné, jak se dělo třeba v Ostravě pod vedením pana magistra Volného a Bojka a paní Nevludové. Mám stejný pocit jako vy. Děkuju a ještě jednou zdravím pana Skálu, protože jsem jeho fanouškem. Taky si myslím, že by to byl velmi dobrý prezident, ale hodně mě jakoby vzalo vítr z plachet kdysi, když jsem se pustil do toho, že jsem, když byla ta, co pořádal Karel Janeček, nějaká ta Českohledá prezidenta, jak se to jmenovalo, tak já jsem tam tehdy do toho zavedl paní Lenku Procházkovou a dostala tam 37 hlasů, což mě jako vzalo trochu moje nějaký naděje, že tady lidi vůbec, prostě vlastenecká scéna je potlačovaná úplně přesně, jak říkala paní, vypnout signál České televize. Já nemám televizi vůbec, neplatím televizi, protože nejsem povinen, když nevlastním přístroj určený k příjmu televizního signálu a
A myslím si, že to prostě lidi strašně zabíjí a prostě ta dezinformace je tam obrovská. Já vám děkuju a budu poslouchat rádiu. Díky, naschle. Tak. Pojďme dál asi, Vladimír. Děkuju moc za milá slova podpory a sympatii. Tak já teď těmu zase SMS-ku. Dobrý večer oběma pánům. Nadchl mě nápad s kandidaturou pana Skály. Držím vám oběma palce ve vašich snahách. Jan od Olomouce. Tak vidíš, nadchl, takže taky nebyla otázka, tak jdu dál. Tak mu teď telefon, když jsem vzal SMS-ku. Tak dobrý večer. Halo, halo, dobrý večer. Dobrý večer, tady hovoříš o Blze. No, můžete hovořit. Já bych se chtěl prosím vás zeptat pana Skály. Já teda nevím, jestli jsem v rádiu nebo nejde. Jste v rádiu, jste přímo ve vysílání. Povídejte, co chcete. Ale já slyším něco jiného. Prosím vás, zastižte si rádio, neposlouchejte rádio. Tam já vůbec rádio nemám puštěný teď. No tak povídejte, jste v rádiu, normálně povídejte. Jasně, já bych se prosím vás chtěl zeptat pana Skály, teda není něco nějaký politický důvod, je to možná něco jiného. Ale jestli ví z parlamentu, jak to bude se zásilkami z Číny, teď se do těch 22 euro nebo dolarů nám chtějí zdanit Evropská unie, a jestli teda se to už nějak hýbe nebo nehýbe, nebo jestli teda to projde u nás nebo neprojde. Nebo dobře, poslechněte si, teď si zapněte rádio a poslechněte odpověď pana Skály, ano, aby to nebylo dlouhý, protože nám zhoní čas. Jo, děkuju. Naschle. Já musím posluchače zklamat, nejsem natolik zasvěcen do tohoto detailu, takže bych si cucal z palce. Počkejme, až se to vyvine dál. Omlouvám se. Tak tady zase další SMS-ka, zdravím vás. Oba právě tu knihu od Dicka Francise Za trest. Je tam zajímavý výrok jedné postavy. Když politika selže, začnou války. Pěkný večer, Hana z Kyšic. Hezky řečeno, Andrej Gromyko měl kouzelné heslo. Raději 10 let jednání, než jeden den války. A já jsem zase někde, a teďka nevím, jestli to říkal Machiavelli nebo někdo jiný, nejsem si tím jistý, že válka je jenom jiné pokračování politiky. To říkal Clausewitz. Clausewitz. To říkal Clausewitz ve své knížce, ve své ikonické knize Vom Kriege, neboli o válce, vyšla i česky. Ano, a tam je klasická formulace, že válka je pokračováním politiky jinými prostředky. Tak Clausewitz, ano. Dobrý večer, zdravím oba pány ve studiu. Nebudu zdržovat. Pane Skálo, když se tu dějí tyhle svinstva, o kterých se dnes bavíte, žijeme vůbec v právním státě? Někdo je potrestán za banalitu a jiný chce podříznout hlavu státu a nic se neděje. Děkuji, Pavel K. Velmi podmíněně v něm žijeme. Obdivhodnou práci v tomto směru odvádí Alenka Vitásková, která sama si užila z justicí a podařilo se jaksi vyváznout ze všeho a založila institut Aleny Vitáskové. A já jsem měl tu čest být jedním z řečníků na velkém semináři, který pořádala právě ve spolupráci s Jirkou Kobzou v Poslanecké sněmovně. Vyšel z toho sborník, vřele doporučuji, asi je možné si ho u ní objednat. A tam nás vystupovalo asi 25 nebo kolik. Byla to zdrcující zjištění o stavu vymahatelnosti, respektive nevymahatelnosti práva. Takže ta otázka míří do černého a faktografie je obsažena mimo jiné ve sborníku z toho semináře. Tak já se zeptám Mirky, jestli se ho náhodou nemá. Tak Pepo, máme pod 21. hodině. Náš pořad končí, utekte to vždycky jako voda. Já ti přeju, abyste vyhráli v tom červnovém zasedání v tom Brně, protože já si myslím, že lidi jako ty by v tom parlamentu měli být. A za druhé přání, že doufám, že Pražáci, kteří nás poslouchají, budou šířit, aby lidi kroužkovali Josefa Skálu, protože dát tam před tebe dva mladé lidi, neznám je, nic proti nim, ale v tom parlamentu by přece jenom měla být zralost, moudrost, vzdělání, zkušenosti.
Ti mladí na to mají času mnohem a mnohem víc to získat. Takže ještě jednou ti děkuju a přeju, ať se ti daří a díky, že jsi si na nás udělal čas. Já moc děkuji za pozvání a pokaždé, když mě pozveš, Vladimír, velmi rád přijdu, až jsou to zajímavé debaty. Děkuji a hezký večer. Taky hezký večer a vám, vážení přátelé, přeji, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily, myslím dnešní, a ode mě ze studia je to všechno. Přeji vám dobrou noc.